Dobře, sice tady fouká, ale nevadí, GoPro je prostě dobrá kamera. Rozhodl jsem se, že se pokusím nějak shrnout mé poznatky o Dominikánské republice. Jenom tak ve zkratce. Protože jsem tu po třetí. Už jsem toho teda zapomněl, ale celkově, co bych vám chtěl říct. Zásadní věc, co bych vám chtěl říct, tak podle mě nejlepší, pro mě nejzajímavější pláž a celkově nejzajímavější oblast je Samána, což je poloostrov na severovýchodě. A playa, tuším, se jmenuje Fronton. Můžete to najít v mých starších videích, pokud chcete. A nebo na mapě. Tak to je pro mě jedna z nejkrásnějších pláží, co jsem v životě viděl. Protože tam procházíte normálním pralesem. A nejsou tam žádní lidi. Co stojí nejvíc za hovno, tak je to nejnavštěvovanější a to je Punta Cana, Bavaro a tohle. To je prostě o ničem. Teď jsem tady. Tady se to jmenuje Juan Dolio a to je taky pohodě. Působí to prostě víc komorně, není to tolik turistů. A v pohodě, prostě není to tolik otravu. Kde je nejvíc otravných lidí, tak to je Boca Chica ještě. To je mega turistický, protože to je blízko Santa Dominga, jezdí tam jak místní, tak gringoši. Ale Boca Chica je významné místo takzvané pro sexuální turistiku. Pokud vás zajímá sexuální turistika, tak jsou tu dvě zásadní centra a to je Boca Chica a Sosua. Kurvy jsou tady teda dost drahý, já jsem tu zaplatil jednu jedinou v životě a stálo to pěkně za hovno. Lepší je se naučit zbalit negra. Ale pokud prostě třeba to nevíte jak na to, nebo jste starý a máte velký pupek, tak zajděte do Sosui. Jinak, co jsem se dozvěděl od pracujících prostitutek i od paní, která má kamarádky prostitutky i tak celkově, tak tady stojí tak od 3000 pesos, vejš, třeba 4000 pesos, kurba myslím, že 2000 pesos. Nejsem si jistý, neorientuje se v tom, každopádně ve srovnání s ostatníma zeměma je to drahý. V Madagaskaru můžete šustit týden a dobře, za to samé, co si tady dáte prostě nějakou rychlovku za palmu, ještě vám na hlavu spadne kokos. Srát na ně. Dobře, to je sexuální turistika. Co se týče drogové turistiky, tak doporučuji určitě vesnici Los Patos, kde jsem byl, protože tam to tahají přímo z moře a tam, jako já jinak bych si nikdy v životě tady v té zemi koks nekupoval, protože tady ojebávají úplně na všem, což znamená, že na koksu budou ojebávat ještě víc. Každopádně tam jsem koupil krásně luxusní čistý a bavil jsem se včera s jedním hajťanem a ten to říkal, že tam je nejčistější. A je to pravda, protože jsem viděl tam videa, jak to tahají přímo, tam jim to prostě, tam rybařejí prostě. Pěkný bílý rybaření, takový vánoční. Takže to je tohle. Další, to se můžete podívat na moji cestu, kde jsem byl. Na té pláži, to je fakt unikát. Tam někde v prdeli, ale teď nevím, jak se jmenuje. Myslím, že v Eagle Bay se to jmenuje v angličtině. Bahia, nevím. Neturistický absolutně. Nejsou tam sice palmy, ale je to prostě unikátní. A na severu jsem byl, Puerto Plata ve vězení. Na pláži jsem tam moc nebyl. Fakt za mě nejvíc top je ta Samána, no. A pokud chcete jet ze Santa Dominga někam jenom takhle na jednodenní výlet, jako já jsem to dneska udělal, tak doporučuju to. Toto je Juan Dolio a kousek, to si když tak najdete na internetu, to je 3 km, já jsem šel pěšky vlastně z toho sem. Je další vesnice, ta je působí ještě víc komorně, taková fakt taková normální karibská pěkná atmosféra. A co se týče lidí, tak si dávajte hrozný bacha na všechny ojeby. Přepalují ceny brutálně, ale zároveň prostě normálně se tu okrádá. Poděli se tu dělají hrozný. Já jsem se tu nechal ojebat a to já se jen tak někde nechávám ojebat, ale člověk jak na to zapomene. Jsou to prostě maličkosti, ale lidi jsou tu hrozný zmrdi i sami na sebe. Já jsem žil, delší dobu jsem žil vlastně v jednom báriu. Tam je to všechno v pohodě, ale lidi jsou prostě zmrdi, no. Většina ženských jsou tady kurvy a většina chlapů dělá hovno. To je prostě fakt, protože já jsem tu žil delší dobu. Ale zároveň jsou tu skvělí lidi, jenže mi tohle prostě sere, tohle mě na těch negrech sere, že prostě se s nima nedá normálně bavit většinou. Takže to je jen tak ve zkratce. A co se týče cen, tak přesně tak, v těch turistických oblastech mi přijde, že to je ještě víc přepálený, než třeba na Jamajce to máte, dejme tomu dvakrát dražší pro turisty, ale tady to pro turisty máte klidně i pětkrát dražší. A záleží jak co, prostě to jsou takové ceny, to si vůbec nedokážete představit v Čechách ani nikde, to jsou prostě, no, v Čechách to jsem řekl špatný příklad. Každopádně
Brutus, no. A určitě dobrý mi to aspoň něco španělsky, protože tady hned na mě, vole, že mi dá pivko za $4, blablabla, já nejde to španělsky, vole, jde do prdelky a koupil jsem si sám pivko, ale zkoušej to, zkoušej, a ty lidi samozřejmě, když se jdu na týden na dovolenou, tak jim, jako všude, no, tak jim uprdele, že utratí tolik, a to ty opice ještě víc namlsá. To je jedno, jestli jste v fázi, prostě mě tímhle serete, že tohle děláte. Protože tím ničíte, no, ničíte tím prostě lidi, celou společnost tím ničíte. Když vám opice řekne, jak mu dáte za pivo, já nevím, $6 a vy jim to dáte, když ten to pivo stojí 2, tak proč to děláte, proč? No a to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Jinak Dominikánská republika je dobrá, jako Santo Domingo, to centrum je taky zajímavý. A určitě bych se chtěl ještě podívat na nejvyšší horu, což jsem teď trošku nezvládl, respektive jsem se na to vysral, ale tam to bude určitě pěkný, to jsou prostě pralesy a postupně jdete na 3000 horu, je to nejvyšší hora celého Karibiku. Takže to může být pěkný.